Vyzkoušet své fotbalové dovednosti a možná se i rozhodnout pro novou sportovní aktivitu mohly děti, které v pondělí 25. května dorazily na stadion ve Veselí nad Moravou. Zdejší fotbalový oddíl se totiž zapojil do měsíce náborů, organizovaného fotbalovou asociací České republiky. My jsme zapojili z toho důvodu, že jsme chtěli pomoct oddílům v okolí kvůli náboru dětí, protože spousta oddílů je takový, že nemají ty děti a tak dále, tak jsme se zapojili, aby jsme ty děti přivedli do těch oddílů. My tady máme taky svoje školy, i školky tady z Veselí, je tady taky hodně, ale zase bych to řekl, spíš jsme chtěli pomoct těm klubům v okolí, protože k nám chodí zase od nich nejlepší hráči do Veselí, takže aby jsme jim zase udělali nějakou plátku. Na jednom z 10 stanovišť děti vyzkoušeli slalom a další dovednosti s míčem. Trefovali se na cíl, ale taky skákali v pytli nebo malovali. Samozřejmě nechyběly převážně sladké odměny. Nejvíc mi šlo tady ty kuželky a ještě mi nejvíc šlo tamhle tohle. A hraješ někdy fotbal? No, občas se jedu dívat na dědu a zkouším to na zahradě. Chtěla bys teď pokračovat, jestli jsi to vyzkoušela? Jo, moc bych se chtěla pokračovat ještě. Hraješ fotbal? Hrál jsem ho a bavil mě, byl jsem brankář a to mě bavilo nejvíc, když jsem chytal ty góly a jednou jsme měli šanci v těch cvikách, máme velké šance a my jsme prostě pár zápasů vyhráli, víc neprohráli, než vyhráli. Malí sportovci si odnesli domů letáček, ve kterém byly zaznamenané jejich aktivity, ale taky informace pro rodiče o tom, jak svého potomka dostat do některého oddílu. Pro ty, kteří se zaregistrují u fotbalové asociace, jsou navíc připravené další hodnotné odměny. Náborové odpoledne ve Veselí nad Moravou, které bylo součástí kampaně Můj první gól, si pochvaloval i zástupce Krajského fotbalového svazu, profesionální trenér mládeže Stanislav Švarc. Přišlo asi snad 400 dětí, je to nádherný, zaplať pámu, vyšlo počasí, je to moc pěkný, říkám, děcka jsou šikovní a doufejme, že se někdo přihlásí do fotbalu, ale není to jenom o fotbalu, tam jde o to, aby jsme vlastně přitáhli děti na sport, ke sportu. Ve Veselí nad Moravou se mládežnickým fotbalovým mužstvům daří. Mají tu i trenéra, který může být vzorem mladým hráčům. Tomáš Randa totiž prošel prvoligovými týmy v Drnovicích, Příbrami, Olomouci a svou kariéru zakončil ve Slovácku. V 8 letech ve škole mě přemlouvali kamarádi, ať zkusím s nima hrát fotbal. Pořád jsem nějak odmítal, nějak mě to nějak nebavilo a po půl roce teda jsem řekl, že to zkusím a od té doby jsem u toho zůstal. V roce 2014 celkově navštívilo přes 11 000 dětí a také díky tomu přibylo ve fotbalových oddílech v České republice 9 100 fotbalistů ve věku od 5 do 19 let.